Čus! Vítejte u dalšího videa a v dnešním díle se budeme věnovat téhle hromadě. Zázračně se nám tady objevila nová várka palet, budeme tady z toho craftit zase nějaké nové věci. Bude to nátěr, bude to jízda jako prase. Koukni na tu hromadu. Já myslím, že z toho něco bude, nějaké další překážky, takže jdeme craftit a ty se dívej. No, tak já myslím, že bychom mohli tady udělat udělal bych tady nějakou plochu, po které by se dalo jezdit, jakože jak máš ve skateparcích takový ten betonek, tak bych tam něco takového vyrobil. Ale my stáváme pryč, bunny hopku dáme někam zase dál a budeme se posouvat podle toho. Můžeme. Jo, a potom bych tam dal třeba udělat nějaký wallride, to by bylo taky dobrý, ne? Jo, to můžeme, to je dobrý nápad. Jo, teď to dáme zatím někam stranou. Ale stejně mají strštik. Podívejte lidi na tu řemeslnou práci. Tomu říkám pořádný středověk. Ne, tohle už je jako dobrý empír, jako si myslím. Tohle se ještě bude asi hodit. Určitě jo. No a co tady s tím tvým uměním? Hele, jako popravdě tady ta deska, jako váží to tunu. Tohle se sem přitáhl brázdič, jo, aby tady z toho měl takový malý bank. Prostě, hele, mě už jenom z principu, tady ta modrá barva prostě, tak mě to strašně irituje. Mě to připomíná prostě komunismus, asi nemůžu pomoct, ale to prostě, tuhle barvu nedávám. Takže to půjde pryč. Počkej, co jdeš dělat s tím klacíčkem tady? Bacha na mě. No, tady další z brázdičových umění. Ten člověk bude jako jednou dobrý konstruktor. Takže jdeme to dát. Těžký to jak blázen teda. No a máme plošku. A teď se tady bude buildit. Sem naskládáme nějaký paletky a něco z toho bude. A jako první v tomhle projektu tady uděláme nějakou věc a já teď jsem zapomněl, jak se tomu říká. Bedna. Uděláme z toho bednu z palet, takovou lávku jakoby. OK, tak jdem na bednu. No a jako první tam dáme ty ošklivý, jelikož tady mají takovýhle mezery, velký, a jsou tam nějaký různý Bolístky. pasokazný a cizokazný, už jsem to zapomněl, nějaký ty houby, jsem tam nějaký trilobit, tak ty jdou dolů. Mají bolístku, tak jdou dolů. Jak to je? Cizokazný, pasokazný, kazopasný. Musíš říct kazopasnou houbu. Jo, takže pro ty, co máte rádi nějakou tu biologii, jak jsou to cizopasný. A jdeme to otestovat. Jestli to není moc krátký, protože máme docela velký kola, teda Jakub má momentálně velký kolo, já mám malý. No, tak co na to říkáš? Docela ano. Jako v pohodě nebo krátký? Ještě. Tak ne. OK, tak tomu dáme teda ještě jednu řádku. OK. To moc krátký, jdem dát řádku. A tady jakhle mávám, protože tohle je rap, kámo. Protože my máme tady palety, co jsou v nich cizokazní houby. A mě už z tohohle všeho tahání palet bolej houby. Jo, takže jdeme na věc. Tak. Místo kladiva použij botu. Protože ty boty něco vydrží, jo. Já konkrétně tu svoji botu používám jako kladivo už nějaký pátek. No a dobrý, ne? Takhle to vypadá zatím. To je totiž, já tam schovám peníze. Tak jo, tohle už vypadá docela good, takže teď to tady půjdeme projet tam a zpátky do pohádky. Franko. Ne. No. Teprý manuál. Hrubá síla. Vole. Jo. To tady opřem teda, no. To jsou palety z České dráhy, ne? To bude totiž wallride snů, kamaráde. Co říkáš? To je z Českých dráh ty palety.
Z České dráhy, určitě. Je tady ČD napsaný. Ale ČD znamená Europaleta. Cože to znamená? Jaká Evropa, ty? Ne, ČD může znamenat cokoliv, že jo? Třeba Čapkův deník. Nebo Čertovo dílo. Je to pevný jako skála. No víc jak skála. To spadá. No, Už se to rozpadá. musí to být stabilní. Není to moc prudký, no. Tak jo. Ještě jenom taková jedna věc. Můžeme to vyzkoušet. Dobrý bol. Tak už se mi to dělat nechce, ty. Ty vole. Jo, ještě jsem vám zapomněl říct, že je dobrý určitě si vzít chrániče, protože pak nebudete mít pochromaný koleno jako já. A asi něco na tu hlavu, protože evidentně už mi to nemyslí, jak si do ní bouchám. Jo, takže noste přilby a chrániče. Přiznám se, nikdy jsem wallride nejezdil. No, takže já se teď hodím nějaký ty chrániče, protože tohle bolelo hned. A hned mi to připomnělo, že je dobrý je mít. No a tenhle blázen už se pouští do prvních wallrideů. Nikdy jsem to neskákal. Nikdy. No, tak jdeme na to. Tak jo, nějaký pokusy tady padly, nakonec jsme to museli trošičku ještě sklopit, protože to nedávám ani já. Ani já. Ne, že bych byl jako jak lepší nebo co, ale jako třeba ve stráži mi nedělá problém wallride, který je jako nadcoping a tohle mi dělalo problém. Ty Není. vole. Dobrý. Jako, já nechápu, proč musím vždycky takhle trpět. Protože to není zadarmo. Oho. Já se. Pěkný. Rozbožil. No, paráda. Takže teď jste dál takhle skillovat a my půjdeme na další překážku. Jdeme na ty bangy. Jdem dělat bangy, kámo. Bang, bang, ty vole. Ten dělal ten bang, bang. Bang, bang. Tak teda je ta pohledovka, vole. Ukaž tuhle. Pojď mi to pomoct vypáčit. Zaber. Saláme. Jo, mi to hodí na nohu, ne? Samer Isa. Pacha. Jo, pojď. Jej, ty vole. Vole, tohle, to není stavění skateparku, to je cesta do pravěku. Vole. A teď si nejsem... Jo, takhle no. A právě... Teďko to vznikne takhle, že jo. Teďko to budeš mít na dvě. Do toho přeš. Já to? Víš, milí učni, já jsem totiž mistr baleťák. Ne baleťák, baleťák. My God. Já to chci. Ty nevím, jestli se láme ten stůl nebo tohle. Ty. Hele, jsme se asi kousli docela těžký sousta, abych vzal možná stejně slabou jako tamhleta. To se jo. Takže paleta versus chain crew 1-0. 1-1. 1-1. Tak tahle už snad půjde. Musí. Co je? Zkus to tady mlátit.
musí jít, ne? Dá rozdělat oheň. Co šílené. Počkej, to chce nějakou... Já mám nápad. Počkej. To chce totiž pořádnou páku, kamaráde. Jako, tohle není edukační kanál, ale myslím si, že tady bychom mohli použít něco z fyziky. Že jsme to šilku, ne? Stopni se na to. Dva jedna. Konečně. Takže takhle nějak to vypadá, když začneš hrát Minecraft. Jo? A máš v ruce jenom klacek, vole. Styky. Přesně, použili jsme ty styky tady. A je to. Wooden pickaxe. Trošku se mi rozpadla sekera. Mě drží. Wood axe. Accept. Tak jo, teď ti ukážu, jak se to robí. Tak jo, máme bednu, máme bank, máme wallride. Jdem to otestovat, co to hodí. Není v tom ani jeden šroub od nás. Jo? Všecko to jsou jenom ty palety a tamhle si zbytek. Jdeme na věc. Nakonec jsme vymysleli, že toto jsme dali sem a sem jsme dali toto. A dohromady tohle všechno je prostě takovej skilling koutek, bych tomu řekl. Takže dobrý materiál, asi se dá něco vymyslet na tom. Brázdič nám to ukáže, co se dá dělat. Jako už to dává smysl trošku. Tak jo, a poslední věc, kterou dneska chceme udělat, z těchto palet od toho Santy Clause, nebo od koho to přišlo, tak bychom tady chtěli udělat ten drop trošku vyšší. Děláme tomu vyšší odpál a zvýšíme trošku dopad. Takže jdeme tahat další palety. Tak jo. Tak jo, dneska toho už máme plný brejle, postavili jsme tady kompletně celý park. Hele, já myslím, že normálně by si dal třeba nějaký firmě, tady za takovýhle překážky z betonu by si za to dal třeba 10 míčů. A zajezdí jste úplně stejně. Si myslím taky. My jsme si tady třeba udělali bangovou překážku na triál, různé věci máme toho až. Yes, takže jestli se ti líbí tady ten druh videí, tak určitě nás podpoř nějakým lajkem, odběrem, v případě koment třeba, jestli si ti tady by si se chtěl třeba i zajezdit, tak nám klidně napiš. Každopádně uvidíme se u dalšího videa. Nahoď like a odběr a měj se, čau. Čau.